ještě jednou taneční páry, které vidíme na taneční páry. Ano, abyste věděli, komu tleskáte. Takže když tleskáte 101, tak jsou to Robert a Mariana a jsou taneční školy SOS. A číslo 105 je Martin a Landa, taneční škola S. 119. Jan a Barbara, taneční klub o škole Liberec. Číslo 161, Lukáš a Beata, taneční klub Spartak Praha. 166, Andrej a Marcela, taneční klub Spartak Praha. A na tanečním parketu je také pár číslo 173, Ladislav a Barbara, MZNský. No a teď už se připravte, vážení milí přátelé, v dlaně, protože dneska budete zaklik step. Děkujeme. Tak to byla finálová tečka, kterou jste naši finální párů. Děkujeme.